Ty hajzle z hodiska! Jednou z něho bude těž velký vajda. Ráčo salas. Ay, que le roma, roma, tero de Epacuare. Je pan učitel. Jak jste přišel na to, že jsem učitel? Bůh ví, odkud přitáhli, nikdo je nechce. Pozvi sem vojáky a je pošli pryč. Kam? Do plynu? Jako za války? Panama. Jednou se tady usadili, tak se s tím musíme vyrovnat. A prosím tě... Nebude to nic snadného. Divím se, že jste se vůbec chtěl. Nebo jste se někde někomu nelíbil, co? Dejme tomu, že jsem tady za odměnu. Protože mám rád přírodu a děti. A máte tady vůbec školu? To škola tu je pěkná, moc. Hlavně vzdušná. A letos tu zase budou žáci. Ty děti nikdy do školy nechodili. Pole neorané. Pravý ráj pro učitele. Já potřebuji dát dohromady školu. Lavice, školní pomůcky, vymalovat. Lavice zařídím, chlapče. Vymalovat si budeš muset sám. To je maličkost. Já nic neukrát. Něco jsme vám přinesli. Děti to chtěli spálit. K jídlu to není. Ale jsou tam hezké obrázky. Podle těch obrázků se budete učit. Řekněte rodičům, že zítra začne škola. Já nemám ani tatínka, ani maminku. Můžeme koncentráku. No, to jsme na tom vlastně stejně. Dobrý večer. Přišel jsem... kvůli vašim dětem. Kamaráda, napiť. Gáčo dá prácu. To mě nezajímá. Vaše děti musí přijít zítra do školy. A hotovo. Budou se učit číst. Měrob si zuby mlín. Muky nenameleš. Stará cikánská pravda. Čáčíte. Reči sa nenaješ. Slubu nenapiješ.
No jo, to víte, oni se řídí podle slunce. No, dneska je hod zataženo. U nás to překáželo. Vy jste se oba snad zbláznili. Cikána harmonie. Hra má svoje pravidla. Chytej. Jak se jmenuješ? Fero. A ty? Eržika. Kežo. Zuža. Bela. Co je větší? Rybník nebo moře? Moře! Správně. Svět nekončí za těmito kopci, ale pokračuje dál. Je kulatý a skládá se ze světadílů. To nic není, to je hrom. A co když je oheň na nebi? To není oheň, ale blesk. Mraky mají určitý elektrický potenciál a země taky. Zkrátka, když je v mraku hodně vody, začne pršet. Jako například takhle. Tohle je Český Krumlov. Tamhle to je hrad Trenčín. Je, to znám. Tady jsme byli na cestě. A děti tančili. Za kilátuky, učitejno. Kames. Cože? Zatancujte. No, chci. Zatancujte. Jej! Duj! Tři! Čtár! Ten dom tu je hádelko, na chrtu pána. Zpíváte a tancujete moc hezky. Pojďte. Teď vám zase zahraju já tu písničku. Složil kdysi jeden moc slavný pán. Slavný pán se jmenoval Johann Sebastian Bach. Jaké zuby má pila kotlar? Takové. Správně. A teď si vemte tušky a namalujte do sešitu, jaké zuby má pila. Písmeno K. Jurko? Buň. Kobylka. Kohout. Dobře. Písmeno M? Mižigan. Medvěd. Dobře. A ty?
Salaš. Ticho. Salaš je písmeno S. Asi takhle. Jako když se kroutí had. Pamšta, my jsme chtěli takhle velkýho hada. Had je písmeno H. Ale to až zítra. Tak nashledanou, děti. Co je? Co je? Nemohli bychom tady zůstat. Když není vyučování, tak musíte jít domů. Ale doma je hrozná zima. Nemáme čím topit. Nechte nás tady. Pán učitel.